Domácí test Veroval rychle a s přesností 95% odhalí přítomnost bakterií Borrelia v klíšťatech, která mohou přenášet vážné onemocnění, lymskou boreliózu. Provedení testu je jednoduché, závisí na včasnosti provedení a také na velikosti testovaného klíštěte. Kvůli nemožnosti odebrání vzorku totiž nemá téměř žádný význam testovat velmi malá, ještě nenasátá klíšťata. Před začátkem testu je nutné se důkladně seznámit s návodem k použití. Vybalte obsah krabičky, který tvoří ředící roztok, sáček s testovacími pomůckami, testovací kazeta ve foliovém obalu a návod k použití. Sáček obsahuje zkumavku, dřevěnou tyčinku a pipetu. Opatrně, nejlépe pomocí pinzety, vytáhněte celé klíště i s hlavičkou a vložte jej do připravené zkumavky. Pokud je testováno malé až středně velké klíště, to znamená do velikosti 8 mm, volte postup A pro malá a střední klíšťata. Vyjmuté klíště umístěte do zkumavky a přidejte 3 kapky přiloženého roztoku. Rozdrťte klíště dřevěnou tyčinkou tak, aby se tekutina stala bezbarvou. Bakterie boreliózy se nacházejí ve střevě klíštěte. Optimální výsledek testu tak proto může být dosažen jen pokud dojde k řádnému rozdrcení střeva klíštěte. Použijte ostrou stranu dřevěné tyčinky . Poté tyčinku vyjměte a zlikvidujte. Pomocí pipety nasajte tekutinu z rozdrceného klíštěte. Ujistěte se, že odebraná tekutina neobsahuje žádné zbytkové části těla klíštěte, které by mohly zablokovat testovací sadu, a kápněte roztok do vzorkovacího políčka testovací sady. Tekutina začne postupovat po testovacím proužku a výsledek odečtěte po uplynutí 10 minut. Maximální čas pro odečet je 20 minut. U velmi nasáklého klíštěte, tedy když má tělo klíštěte více než 8 mm, se testuje pouze jedna kapka tekutiny z klíštěte podle postupu B, velká klíšťata. U velkých klíšťat je základní postup stejný. Vyjmuté klíště umístěte do zkumavky. Rozdrťte klíště dřevěnou tyčinkou. Použijte ostrou stranu dřevěné tyčinky, poté tyčinku vyjměte a zlikvidujte. Pomocí pipety nasajte tekutinu z rozdrceného klíštěte. Ujistěte se, že odebraná tekutina neobsahuje žádné zbytkové části těla klíštěte, které by mohly zablokovat testovací sadu, a kápněte roztok do vzorkovacího políčka testovací sady. Po vsáknutí tekutiny ale do testovacího políčka přidáme navíc 2 kapky roztoku. V případě, že se na testovací políčko dostaly části klíštěte, můžete na testovací políčka zatlačit hrotem pipety. Tím začne tekutina znovu postupovat. Můžete také na testovací políčko přidat další kapku roztoku. U pozitivního výsledku testu se v reakčním políčku objeví 2 červené linky. Červená linka v oblasti T indikuje, že ve zkoumaném klíštěti byla detekována protilátka boreliózy. Čím méně antigenu protilátky je ve vzorku přítomno, tím je linka slabší, ale i tak je považována za pozitivní výsledek testu. Linka v oblasti C je kontrolní a potvrzující správný průběh testu. Může mít různou intenzitu zbarvení. V případě pozitivního výsledku navštivte brzy svého lékaře a poraďte se s ním o dalším postupu. Objeví-li se pouze kontrolní linka v oblasti C, je výsledek testu negativní. To znamená, že v testovaném klíštěti nebyly zjištěny bakterie Borrelia. Pokud se po provedení testu nezobrazí kontrolní linka v oblasti C, je test neplatný. Je tak pravděpodobné, že test nebyl proveden správně nebo že došlo k překročení expirační doby, a proto zkuste test opakovat s novou testovací kazetou.
Dotazy k testu Veroval vám v pracovní dny v době od 8 do 16 hodin zodpoví naši operátoři na bezplatné infolince 800 100 300. Hartmann, o krok dál pro zdraví.